Má tady takhle svou plaveckou dráhu, jo, tak vy to znáte z Podolí, z bazénu, možná i z jiných bazénů, tam mají taky, tak my to máme také. Každá aktivita má něco jako svůj initial tady, počátek, to je taková černá koule. Jo, krásná černá koule. A pak tady dávám jednotlivé aktivity, který ten uživatel, čtenář musí udělat, když si chce zarezervovat knihu. A pozor, tohle ještě není use case, tohle je ta business doména, jo? Co on chudák musí udělat? On by třeba mohl se nějak zaregistrovat do toho systému elektronického registrace, dejme tomu. Tada! Můžu takhle veselé scalovat, resizovat, nádhera to je. Your web app, tak. Dokonce jako tu registraci mohl udělat podmíněně, když už třeba není zaregistrovaný. Tak k tomu tady máme decision, takový krásný charakteristický útvar. Tak. Zaregistrován. Otazníček. Zaregistrován. Jo. Tímto způsobem si nechám vyrobit podmínku. Tak. Budu hejbat i s těma jednotlivými nápisama, když se teda, jo, tady je taková super věc, jo. To asi znáte Z-Order, určitě z nějakých Fireworksů a Photoshopů. Já to můžu poslat i takhle jako ke dnu. Tak. Jinak to je to, co já vyrábím, tak to je v podstatě něco, čemu by krásně tomu rozumí i ten jako uživatel. Můžete to před ním postavit a nějak se s ním o tom bavit. Jo, tak já si udělám šipku, že odsud se jde sem. A teď odsud se může jít do dvou věcí, může se jít sem. A tam se jde, když... Ne, když máš tam ještě jinou verzi trošku než já. Jo? No a jinak se může jít už i něčím dalším, jako třeba procesu té rezervace knihy, nebo výběr knihy. Věr knihy k rezervaci. Tady je hrozně důležitý, tohle prostě i to je úplně špatná klávesnice tohleto. Qwerty for the win, opravdu. Tohle je Qwerty, to je prostě jak ty hodinky kvarc, to je hrozně. Tak, když už je, když jako je zaregistrován, tak už může rovnou jako výběr knihy k rezervaci. Control flow, tady mu povím i něco jako že yes. No to je. Jo? Tak. Vyhejbej se slovům knihy. Cože? Vyhejbej se slovům knihy. Vyhejbej se, cože? Jo. Jaká, cože? Použijej slovo knihy. Použij slovo. Nepoužijej slovo knihy. Kolej psilonu. Jo, knihy, jasný. Potom, jako další krok, by bylo třeba už ta finální rezervace. To zlm je prostě rezervace, to následuje. Jo? Vyhýbej se knihovnám. Ne, ale to je obecně i hotel má rezervace, že jo? Tak, odsud jsem. Ježiši, co to je? Windows. No, fail, tak. A odsud? Tyhle, to nahoře aspoň. By to mohlo už jako úspěšně skončit třeba, ne? Že jsem to jako zarezervoval. Můžu to udělat i klidně bez popisku, naprosto validní. Konec je prostě puntík, který má v sebe menšího bráku. Co to je? Tady to nechci, ne, nechci vyklím. Tady udělám zase scrollbar, protože mi nefunguje scrollování, když mám postavu, co znám zvyku. Control flow, tak. A teď co, tady ta chudinka, jo? Tady ta chudinka říká vlastně to, že když je zaregistrován, tak pak se akorát zaregistruje a pak stejně mi vleze sem, jo? A ve zjednodušení se to nechá zapsat i tímto způsobem. No, zkrátka dobře, tímhle způsobem já jsem úplně hrozně jednoduše popsal nějaký business proces. Strašně důležitý je si uvědomit, že já tady vůbec nepracuju s něčím, jako je nějaký elektronický systém, nebo whatever. Tohle musí fungovat ve středověku. I kdyby prostě jsem měl z papíry a tušky a prostě nějaký místnosti a budovy, tak tohle musí fungovat, jo?
strašně důležité tady nepsat žádný jako přihlášení se a do systému a blablabla a e-maily a tohle, ne. Jo, tohle je na tom, to je biznis, prostě popsání biznisu. Úplně analogicky bych vyrobil celou tu knihovnu tímhletím způsobem, jo. Tady pak, když se vrátím zpátky do toho prvního diagramu, tady mi taková jediná osmička, to znamená, že jako je rozklikávací a má definovaný, je takzvaně složený a má už definovaný v sobě ten activity diagram, jo. Tam může probíhat interakce mezi několika lidma, nebo respektive aktérama takzvaně, že by tam třeba mohl být nějaký knihovník, jo, který by to třeba musel schválit, nebo něco takového, jo. To bych tady prostě přidal tu druhou swimlineu, takhle bych ji to přilepil. Žádný zl, jo, všimněte si, krása, na poprvé se to napsal. Přilepil bych ji takhle k tomu. Veselé bych si ji roztáhnul a můžu interagovat normálně jako v tom, jo, že prostě bych tady udělal další a tu šipku normálně ved. Prostě tudy, pardon, no, jako by tudy mážil, ale jako, jo, to normálně se tak znázorňuje na těch diagramech. No, tohle je prostě business model, když se vrátím back, tak. Jo, důležitá věc, Ctrl-S, super funkce, když to nebudete dělat, tak Enterprise to prostě zahodí, opadá to častěji než Word, častěji než Photoshop a Fireworks, padá to rádo, takže bacha na to, jo. Kromě tohoto business modelu, úplně analogicky se nechají vyrobit i jako zada dalších modelů, já to nebudu popisovat, ani ule nestíháme, nechci vás tím držovat, co vám chci ukázat, co? Padá jenom na Macu, ještě jednou. Že to padá jenom na Macu? Věř, že padá docela rád na poměry jako to, jo? Je na Macu spadl zatím dvakrát, proto říkám, že padá často. Tři měsíce používání. Zpátky k tomu, ano, prostě ta řada takovýchto modelů, kterýma se nechá znázornit jednotlivý části té aplikace. Ty z těch případů užití se to teda, pardon, z toho business modelu se to upřesní do případů užití, z toho se to upřesní do analytického modelu, z toho do designového a z toho třeba do implementačního. Třeba vám chci ukázat, jsou ty featurey toho importování a exportování do zdrojových kódů. Konkrétně, když chci vidět aplikaci nad Net Frameworkem, tak si namodeluju nějaký business, vyrobím si analytický model nebo designový, tam jsou prostě entity, už jako je to prostě class diagram, já nevím, jestli znáte, tam jsou pak entity toho vašeho biznesu, jo? No a když potom chci s tím interagovat z nete, aby to bylo konkrétní a specifické, tak mám dvě možnosti. Buď to mám ty doménové třídy a vyexportuji je do kódu, a pak si tam nějakým průzkumníkovi nebo Total Commanderovi, Finderu, kdekoliv, nakopíru nete a v nějakým IDčku typu Eclipse, NetBeans, já nevím, če píšete, si to tam prostě dopíšu, tuhle část. Nebo to můžu dělat opačně, což vám ukážu právě teď, že můžu naimportovat nete framework do Enterprise Architektu a pak tam můžu tu dědičnost, třeba že mi vyrobit si ty prezentéry, který dějí od toho nete prezenteru, přímo já sám, jo? Tak. Tohle z toho se nechá udělat následujícím způsobem, když se udělá design model. Ukážu, že tady mi tam vyrobilo zase hromadu hnoje. Ctrl D, jo, přímo z modelu. Fail. Jo, taková super featureka, jo. Ne, že jako bych chtěl odmazat tyhle ty věci z modelu obě, jo. Tak ale to jako pravý tlačítko a delete, ne. Musím buď to po jednom, anebo si tu jednu prostě vezmu, to vymyslel kolega tento trik, dám do tý druhý a smažu, jo? Enterpriseu je, tohle je přátelé rada za 2000 korun, jo? Velmi se vám vyplatí, ušetří vám hodně času, když máte složitější modely, jak chcete najednou smazat. Tak, když si sem chci naimportovat Net Framework, pravé tlačítko, Code Engineering Import Source Directory. Vyberu si adresář s Nete Frameworkem, který tady mi promptně Honza připravil. No, nějaký Honza, www.ealibs. Jak to okno teďka? Ježiš. Kliký do toho adresního řádku. No, ale já to tady to zase musím napíšet. Aha, Honza, ale cool. Děkuji. Kde to bylo? Děkuji, ABC nám dělala od někdyma problémy. A teď kde? EA, super cool. A to je on čo? Lips. No já vím, tak. A tady mám nete, ne? Tak označím nete. Dám OK.
Tady ještě někomu vypadá něco jako PHP. Tady tuším, že se nemusí defaultně dělat, dám OK. A teď on bude hnít, jo? Teďka právě probíhá ten import. Tak. Základ se super na Enterprise. Ty open source nástroje různých freewareový tohle umějí taky. Základní bug, co ty freewareový nástroje nesplňují. Když udělám import a export a porovnám výsledky, tak u freewareových a open nástrojů se to liší. To je první fail. Jo? Enterprise skutečně funguje tak, že když člověk věnuje nějaký ten čas tomu utrpení se naučit s tím Your Web App, s tím naprosto neintuitivním UI, tak skutečně je schopen navrhnout UML nějakou aplikaci modelovat, vygenerovat kód a skutečně jenom dopsat těla těch metod. Nemusí to nějak složitě refaktorovat, protože ten nástroj tam cosi posral. Dokonce se dá jít až tak daleko, že já můžu ta těla těch metod napsat i přímo v Enterprise, do poznámek, jo? Konec konců to je přesně to, co se teďka děje. Když já tohle vezmu a teďka, jak mi to naimportuje, bych to znovu vygeneroval, tak to bude shodný, absolutně. To znamená, že on si tam uložil i ty zdrojové kódy v těch metodách. Poznámky a tak. Cože? Poznámky a tak všechno. Počkej, poznámky, komentáře taky, ano, komentáře, i ty, ano, formátování už logicky bude jiné, protože on má svoje, nechá se to nastavit, jak Enterprise podporuje řadu programovacích jazyků, dokonce i stylem, že já naimportuji PHP, a když jako nečekaně to nefunguje úplně třeba u Nete tak, že bych teďka importnul Nete a vybral bych jako Javu a vyexportoval a měl bych Nete v Javě, jo, to zase tak úplně to nefunguje, protože prostě některé věci v Javě prostě nejsou a tak. Nicméně, když prostě by to byl třeba Hello World, tak se to fakt klidně nechá udělat. A tady koukám, máme dva ty oblíbené bugíky, to jsou... Oh man, jo, tady je sklopár. No, tady koukám i něco, Davidková jako to rozhodilo. No, jakože čárka, no. Na řádku 35 a 41. Oh, strange. Já nevím, jakou má tady kolega verzi, jo. Mně se, moje verze umíte načíst 9 jedničků jako celou, jo. No, to jsou takový, a to je možná i warning, nebo je to error, počka. Jo, no tak chybička, no, nevadí. Tak. Když teď odevřeme ten ten, jo, tak si můžeme všimnout, že se nám tady objevila složka nete. Což ještě jednou. To nedá dohromady, když to na 30. Že to nedá. No ano, teďka tam, teďka když to vygeneroval zpátky, tak by tam ten bug byl jako někde. Ale říkám, moje verze to umí, možná máš starší verzi, jo. Ono je to těm souborům, že? Cože? Formátu toho dvou souborů, že to nerozuměl. Ne, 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 tam nějakou čárku tam nepřečet konkrétně. Jo, ale on je chytrý a on jako to, co se dá, když to třeba bylo v metodě, tak načet ostatní a tu jednu metodu načet a tak. Jo, není jako, to, on to má jako hodně promyšlený, jo, ono prostě, kromě toho, že vystali příšerní kůži, tak se to i dá celkem jako hrozně používat. Tak, teďka využijeme takovou super feature, která se jmenuje full screen. Akorát trochu zemřu, než ji najdu. Jo, window full screen. Jo, ano, to já vždycky mám problém. Tak jo, tady mi, tady přátelé je strašně přátelské okénko, tlačítko. Kejí se vždycky objevuje na tom místě, kdy většinou je z toho diagramu, jo? Vždycky ho musíte přesunout a on si nikdy nezapamatuje tu pozici, jo? Tak. No. A tady vidím, už strom prostě... Celýho nete frame. On má samozřejmě se dělí do spousty dalších jako souborů, jo? To vám ukážu zápěs. No tady třeba vidíme laděnku celé své kráse, jo? Takový krásný, nádherný. Jinak tohle je class diagram, ty divný obdélničky, jak jste už pochopili, jsou třídy, nějaký název, tady máme atributy a tady máme metody. Jo, když bych třeba otevřel nějakou metodu. Jo, tak třeba tadyhle vidíme komentář. Jo. A někde tady se dá otevřít i ten její kód. Tady vidíme přímo parametry a tak, jo.
prostě je to fakt, jako vyžaduje to úsilí, jo, já osobně jsem s tím strávil 4 měsíce času, než jsem tomu porozuměl natolik, abych o tom mohl být na Web Expo Workshop. Ale dá se to prostě vyvíjet, jo? Tady třeba vidíme pak ty statický třídy, jo? No, když bych ještě vyskočil z fullscreenu, jo, tady, že od objektu nám hodně toho se odvíjí, tak ono to tady má jako ty balíčky, jakože, jo? Application. Fail. Application fail. Ne, no, application není fail, ale že já jsem sám klik. Jo, tak prostě se takhle to nechá tímto pracovat. No a teď, když si net jako naimportoval, tak si vezmu ten svůj design model a teď bych si chtěl udělat ten svůj presenter. No, tak tady vezmu net ten presenter, dám ho sem. On ho sem dá as a simple link. Tak. A já si můžu vyrobit svůj presenter. Jinak má to detailní nastavení. Your web app nastavení. Ano, a dokonce nejen jako těch věcí, ale i celého toho produktu, jo? Prostě trošku epic pekničko. Tak. Mám tady krásný presenter. Můžu přidávat nové atributy a metody. Tady mám attributes a operations. Operations jsou metody, attributes, atributy. Tady dnes tady mám nastavení typy, tím, že nemám, dobře, ale to je jedno. Tady třeba důležité, co je udělat, je, ale ne, co to, jak... Tohle z toho, no. Že nechápu, jak tohle může kdo používat, když prostě je dolby. Tak, když dám tady, tak tady mám něco jako code data types. Když si vyberu ten jazyk a tady si můžu zkontrolovat datový typy, dokonce to nechá i přidat a takový věci, jo. Dokonce to má APIčko a já, když si napíšu vlastní programovací jazyk, kulometné hnízdo, třeba se bude jmenovat, z mojí syntaxí, tak já můžu napsat do Enterprise Architectu plugin, kdy on s tím bude pracovat, generovat do, generovat z něj a tak dále. Já bych teďka v tuhle chvíli, tady jako to je věc, o kterých by si dali hodit, prostě mluvit měsíce, dny, hodiny. Spíš se chtěl zeptat, jestli máte vy nějaké dotazy, konkrétnější, no. Takový dotaz, dědí teďka ten full presenter? Ano, to je velmi dobrý dotaz, ještě ne. Šup. Generalization. Ne. Jo, všimni si, řekl jsem dědičnost a on mě nabít, jaký chci override lomeno implement. Jo, jestli chci nějaký přetížit nebo implementovat. Já jsem hodnej a nechci nic, no možná bych to třeba stát. A když bych měl nějaký abstraktní, budeme je implementovat rovnou, nebo se? Zkusíme jim hodně zobrazit tenhle dialog, ale no, mám OK. A už to těch jedím, ale když bych chtěl abstraktní, dá se. Vyrobíme si abstraktní dříve. Jako si nějakou metodu abstraktní spíš. No, jako, no, ale to je ono, že jo, jakože třídu, která má abstraktní metodu. Ale teď děláš abstraktní třídu. Ne, on chce. Má prezenter, ten nemá nějakou, ten nemá, ale no, tak dělám třídu, která bude mít abstraktní metodu a udělám ti to tady. Že si dělal abstraktně, nemusí být abstraktní. No musí, protože je, když máš abstraktní. Dám jí metodu lomet, která bude abstraktní. Tady taky jo, perfektní UI, opět rada za 500 korun. Musím dát save, když chci přidat další metodu, jo. Ne, že tady dám editovat, když to udělám, jo, a dám close, tak to se nestalo, když přejmenoval tu starou, jo. Musím vždycky dát new, když chci novou. A teďka napíšu třeba ten kulomet zase znovu. A tady dám save, a už mám dvě, jo, tenhle už teďka nechci. Tak. Máme metodu kulomet, která už je abstraktní. Jo, tada. A teď si vyrobíme novou třídu, která bude dědit od té Petrovi oblíbené abstraktní třídy. Tak. A uděláme generalizace a jak jsem předpokládal, si to prostě nabídne. No, ale to mi nabídlo předtím, ale nezaškrtneš. No, ale nečekej, prostě to je Your Web App. On umí všechno, ale neptej se jak. Ono třeba ta věc umí se napojit na databázi.
a vygenerovat přímo z ní a do ní z ER modelů, jako SQL a tohle. Problém je, že jediná cesta, jak se umí napojit na databázi, je ODBC. To samo o sobě je činnost tak zhruba, když jsme to dali poprvé, tak nám to zabralo 3 hodiny na to přijít a realizovat to. Jinak má to super dokumentaci, je to nový komerční produkt, firma Spark Systems to vyrobila a na jejich webu je perfektní dokumentace úplně na cokoliv. Bohužel i s tou dokumentací nám zprovoznění propojení s databází MySQL na lokalhostu trvalo 3 hodiny času, protože jsme museli zprovoznit ve Windows ODBC ovladač, potom MySQL ODBC ovladač, pak jsme MySQL museli vysvětlit, že má používat ten ODBC ovladač, pak jsme museli, pak už je to jednoduchý, pak už Enterprise prostě vybereš s, jako v setupem, takovým tím next původcem, že chceš použít ten ODBC ovladač. Umí se to napojit na SVN, netej se jak, je to pekličko, jo, to trvalo asi jenom hodinu. Akorát potom to funguje tak, že já můžu verzovat vždycky jednotlivý balíčky, jakože analysis model, prostě jako celý, že můžu verznout celý ten projekt, ale potom se s tím stejně pracuje pomocí těch balíčků. A když já chci v něm cokoliv měnit, tak si ho takzvaně v jejich terminologii, nemůžu dodržet tu SVNáckou, jako je check out a commit, ne. Oni mají check out a check in a ještě je to obrácený. Takže já si udělám check-in na nějakou věc, kterou chci editovat. Tu chvíli já ji můžu v tu chvíli upravovat a nikdo jiný ne, tam mají zámek. A dokud já neudělám to druhý, ten check-out, tak na to nikdo jiný nemůže šáhnout a když já to náhodou zapomenu, tak nikdo nemůže nějak jednoduše to prostě nějak odloknout. Musíš přímo vlízt do toho adresáře těch .svn souboru, těch adresářů a tam najít manuálně ten zámek a odmazat ho z toho. Jo, je to prostě taky jako pekelný, jo? Umí to třeba dělat i to, že já si vygeneruju nějaký, vyrobím nějaký designový model a z něj mi ho to umí přegenerovat do ER modelu a z toho už, když to propojím se s ODBC, to umí nastavit do databáze nebo přímo do textáku vyvrhnout SQL-ko. My máme ten příklad z workshopu a na objektově CZC objeví, že snažím to pro vás. Stejně jako tam ten čílí, že tak, ještě nějaké dotazy? Mě by zajímalo, jaký to vlastně má výhodu oproti tomu, když to vlastně nakreslím jako na papíře. Tak co mi to dokáže jasný. Všechno vygenerovat automaticky? Výhody. Papír je určitě takhle, jako určitě prostě se vyplatí to nějak se modelovat, jo? Jestli otázka tvoje zní, jestli je lepší papír nebo tohle. Tak tady myslím, že tak klíčový kritérium je velikost toho projektu prostě a pak tým lidí, kteří na tom spolupracují. Papír má lepší UI. Papír má lepší UI, rozhodně. Tohle to zase máš prostě v elektronické podobě, ten papír se z toho dá udělat. Docela i obstojně. Má to dokonce i různý jako šablony, že prostě ti to vygeneruje jako různýma způsobama. Umí to i export do HTML do toho modelu. Jako tohle prostě dá trochu víc práce vyrobit. Zase na druhou stranu ti to umí ty různý věci jako usnadnit a generovat. Jo, no, ale otázkou, jestli vždycky potřebuješ. No, no mě to právě zajímá, jaký věci. Jo, jaký konkrétně. No tak například to umí udělat z designového modelu nebo analytického, to znamená sklás diagramu ER diagram. Yes. Potom to umí konvertovat mezi diagramy interakce a diagramy spolupráce. To jsou na realizaci use case. Podobně jako jste viděli ten diagram aktivy, takový to tohle. Tak existují ještě další dva. Všichni všechno. Já bych si dal pivu. Vesítkou. Jo. Tak existují ještě další dva druhy jiných, jako case jsou sematicky hodně podobný a case se používají pro realizaci use caseů a ono to umí mezi nimi jednak u jedné konvertovat. Potom jakoby, ono ti to třeba, když vyrábíš use case, tak ti to tam má automaticky počítat, takže ti třeba počítá jejich, jako ty jsi správně use case a requirementy číslovat, kvůli jako jednoznačnému identifikátoru, aby se dal měnit jejich název, tak to ti to dělá taky automaticky, že jo? Říkám, jako pro mě, by to bylo z hlediska čistě jako velikost systému. Jakmile ten systém je větší než webík pro kamaráda, jako nebo jinak pro webík pro kamaráda tohle nedělám, ale webová aplikace nějaká jako pro Twitter třeba nevím, to bych asi volil papír, ale když už bych dělal třeba Facebook, tak tohle, když bych dělal intranet, tak už asi určitě bych prostě tohle to používal. Jako, když to tam jde o to, jestli jsi věnoval už těch 8, těch 4 měsíce detailnímu porozumění tomu produktu, když jo,
tak prostě ti to problémy nedělá a je to potom pro tebe, i já vím, že se to zdá tohleto strašně jako nelogické a tak, ale skutečně pro mě je svým způsobem jednodušší v tomhle to něco dělat teďka, než to psát na papír. Jo, když už víš, ono jako tam existují klávesové zkratky, některé věci to dělá chytře, že když kliknu na tohleto, tak je to fokusné rovno toho jména třeba, jo, a takové věci. Ale prostě jasný, jo. Tady je problém, že obecně je tady díra na trhu v tomhletom, jakoby těžko vyplnitelná. Jo, v těch nástrojích těhle ctě. Mě by na tom zajímalo, jestli ty tohle to považuješ opravdu jako za takový pokročilý kreslítko těhle z těch UML diagramů. A nebo jestli to má jako nějakou přidanou hodnotu navíc. No jasný, pro mě to má jednak, že mě se v tom kreslí ty diagramy i dobře, ale pro mě ta přidaná hodnota je v tom, že já z toho ty kódy i reálně generuji. Skutečně to dělám. A to teda funguje jak? Jako, to funguje tak, že teďka jak bych to tady, jako tady mám, tady jsem si udělal ten můj design model, kde jsem si vyrobil full presenter, který jedí od toho presenteru. No a tak já, fail. Já ne, to tvůj počítač chce. Tak, on sežene zásuvku a než to zemře, tak já to tady snad ukážu. Když kliknu pravým tlačítkem sem, pardon, a dám code engineering, tak můžu udělat generate source code. Zaškrtnout si tady ty třídy, které chci vygenerovat. Tady to třeba chci taky. Tady dám auto generate files a vyberu, kam si je narvu. Já ti zase on to říkám narvu, abys měl ze mě radost. Udělám tady složku sopl, kam je vygeneruji. Jednoho si to pak smažeš. Ale bude už vidět, kde to je. Tak. Dám generate a on by teďka vygeneroval tři soubory a koukám ještě, že mě vygeneroval v Java, protože jsem měl vybraný jazyk. Tak, jelikož pro ten projekt jsem si nastavil jazyk, což se dělá v tady tom. Jo, a vložil jsem tam ty věci už předtím. Tak musí dělat, oni se mají nastavený, že mají Javu jako programovací jazyk, jo, což je trošku fail. Tady, tak to přepnu na PHP. Ty jsi tam ale vybíral už při vytváření toho projektu, že chceš PHP, ne? No právě já to nevybral. Právě, že ono se to nechá, ale já to neudělal, čili on tam defaultně měl Javu. Samozřejmě, že to jde jako jo, to je teďka, to prostě vybereš a nerešíš pak. Jo, ale divný, že můžeš dědit Java od PHP. Ale teď, no, cože, já jsem hlavně možná naimportoval. Ne, to dělal v PHP. Jo. No, to si ano. Já říkám, já jsem tenhle ten štěník, že to nepoužil. Já ho doma mám zavřený, nikdy nepoužil. Ale jako jo, říkám, já prostě svoje, já tam klávesnou zkratku na ty property sečeš. Rychle, vymyslíte. Jo, jo, ano. Bych to mohl někomu jedině vyhodit. No, nepotřebuji. Tak, teď by to mohlo být, to? Moje musím obskrolovat, to je tady ten problém. Doufám, že to přepíše, ale mohlo by. Tak, a teď když odevřu Finder, teda chtěl jsem říct to, co tady je místo Finderu. Ano, přesně to. Jak mi nahoře na Honzu. Nice, tak. Tak a tady někde mám adresář Sokol, kde mám ten design model a tady mám už ten můj třeba full presenter PHP. Jo, kde skutečně vidím extens, jo, má ten můj Sokol a vyrobilo mu to defaultně konstruktor, to se dá nastavit globálně. Cože ještě jednou? No, tohle to, ano, tohle to. Taky se nechá nastavit v globální nastavení tohoto setting. Co takové, aby ten konstruktor byl podle PHP 5? Ano, to záleží na tom, jako má kolega verzi. A to vár, aby tam nebylo. Ano, protože on umí PHP 4 a 5, ale nevím, jestli máš tu top verzi. Tady je někde takovýčko. To je možná v Tools a tady, že to má fungovat. Prostě první věc, až si to budete zkoušet, mějte si půl hodinky času a projděte si tohle z toho, jo? Tady někde to je. Jo, tady. A nová verze má PHP 5.3 už.
Jo, 5-2 a 5-3. Tady má 5-0, kolega. A my ti budeme věřit, že to vygeneruje. No, no, no. Jo, jako, prostě nechá se to fakt jako normálně používat. To je na něm prostě věc, která je prostě příjemná, kterou já u jiných nástrojů prostě nemám. A to je to, co mi tam irituje, jo? Co? Ano, to je takový problém trošku, že je to Windowsí apka a idioti neudělali ani pro Linux, ani pro Mac OS X, čili jestli to chcete provozovat někde jinde než na vidlích, buď to virtualizace, anebo Vine crossover na Macu nebo něco podobně. Já osobně mám Mac a já to používám přes teda virtualizované vidličky. Protože mně přišli, že když to pustím nějak Vine, tak možná to byl nějaký můj bug, ale žal to stejně jako ty virtualizované vidle potom, tak jsem to prostě dělal takhle rovnou. Je to problém jako, no, no, když máte vidle jako tady to, tak to je na věc. Teda jako v tomto ohledu, na spoustě jiných věcí, žádné cíle. No, ale tak to je asi tohle. Jestli ještě nejsou žádné dotazy, tak já bych tady vrátil volbu kolegovi a poděkoval vám za pozornost. Thank you.